Dobrý den, vážení přátelé. Rád bych se vyjádřil k hysterii, kterou kolem sebe šíří Andrej Babiš a jeho média. V první řadě je třeba stále připomínat, že jeho problémy mu nespůsobil nikdo jiný než on sám. Mám na mysli způsob jeho finančních transakcí v minulosti a pak jsou to jeho osobní praktiky, které se ukázaly prostřednictvím těch skutečně nechutných nahrávek. Ale hysterie a konspirační teorie které kolem sebe šíří on a jeho média, mají ve skutečnosti jeden společný cíl. Viděli jsme v posledních dvou týdnech, že tu existuje mezi Andrejem Babišem a prezidentem Zemanem pevný mentální pakt. A jednu věc Andrej Babiš nepřizná připravenost uzavřít mocenský pakt i s komunisty. Místo toho nás bude klamat, tak jako to dělal, když říkal, že neovlivňuje svá média, nebo že mu jde o nestranou policii. A to je oč tu dnes běží. Nikoliv zájem této země, nikoliv vzájem lidí, ale osobní moc, zneužívání osobní moci a ochota spojit se s kýmkoliv, včetně komunistů. Protože, jak řekl minulý týden ve sněmovně, můžete mě zabít, ale já se politické moci nikdy nevzdám. Vy ale máte šanci nenechat se do této nebezpečné hry zatáhnout. Je tu ODS, politická strana se silným programem se seriózním odhodlaným vedením, které se postaví jakémukoliv populismu, extremismu, zneužívání moci, jakýmkoliv levicovým experimentům. To je naše pozice a to může být vaše volba. Sledovali jsme a bohužel ještě budeme sledovat cirkus a divadlo vládní koalice. Slyšíme o zneužívání médií a dokonce o zneužívání policie. Sledujeme hysterii Andreje Babiše a jeho médií, které mají zakrýt jeho mocenské ambice. Vy ale máte možnost volit správně. Nemusíte se rozhodovat mezi velkým nebezpečím a jistým zlem, mezi populismem a sociálním inženýrstvím. Máte možnost volit stranu a lidi, pro které bude vždy ústava víc než koaliční smlouva, pro které bude názor občanů vždy víc než like na Facebooku, pro které jsou kvalitní a nezávislá média vždy nadmocenskými zájmy. A poctivá ideová politika. Vždy víc než reality show třetí kategorie.